Ta debata se zvedla o tom, jak bolševici skvěle stavěli byty, jaké jsme měli krásná sídliště. Já myslím, že mnohá města vydávají pamětní publikace a srovnávají, a jsou tam fotky, jak ta města vypadala v roce 89, 88, 87, jak vypadají dneska, a to stačí. Tak doporučuji soudruhům, aby to koupili, nebo případně poprosím starosty, je jich tady dost, nebo místostarosty, aby přivezli ty publikace, soudruhu Luzarovi je předali, aby viděl, jak se změnil bytový fond, jak vypadají domy dnes a jak vypadaly tehdy.